3. 3. 3. 3. 3. Знакомиться. Seznamování. Seznamování. Zoznámenie. Zoznámenie. Привет. Ahoj. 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 Добрый день. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý deň. Dobrý deň. Как дела? Jak se máte? Jak se máte? Ako sa darí? Ako sa darí? Вы из Европы? Jste z Evropy? Jste z Evropy? Pochádzate z Európy? Pochádzate z Európy? Вы из Америки? Jste z Ameriky? Jste z Ameriky? Pochádzate z Ameriky? Pochádzate z Ameriky? Вы из Азии? Jste z Ázie? Jste z Ázie? Pochádzate z Ázie? Pochádzate z Ázie? В какой гостинице вы остановились? Ve kterém hotelu bydlíte? Ve kterém hotelu bydlíte? V ktorom hoteli bývate? V ktorom hoteli bývate? Как долго вы уже здесь находитесь? Jak dlouho už tu jste? Jak dlouho už tu jste? Ako dlho ste už tu? Ako dlho ste už tu? Как долго вы здесь будете? Jak dlouho tu zůstanete? Jak dlouho tu zůstanete? Ako dlho zostanete? Ako dlho zostanete? Вам здесь нравится? Líbí se vám tady? Líbí se vám tady? Páči sa vám tu? Páči sa vám tu? Вы здесь в отпуске? Jste tu na dovolené? Jste tu na dovolené? Ste tu na dovolenke? Ste tu na dovolenke? Приходите ко мне в гости. Přijďte ke mně někdy na návštěvu. Přijďte ke mně někdy na návštěvu. Navštívte ma niekedy. Navštívte ma niekedy. Вот мой адрес. Tady máte mou adresu. Tady máte mou adresu. Tu je moja adresa. Tu je moja adresa. Мы увидимся завтра. Uvidíme se zítra? Uvidíme se zítra? Uvidíme sa zajtra? Uvidíme sa zajtra? Сожалею, но у меня уже есть планы. Mrzí mě to, ale už mám v plánu něco jiného. Mrzí mě to, ale už mám v plánu něco jiného. Je mi ľúto, už niečo mám. Je mi ľúto, už niečo mám. Пока. Čau. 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 До свидания. Naschledanou. Naschledanou. Dovidenia. Dovidenia. До скорого. Tak zatím. Tak zatím. Do skorého videnia. Do skorého videnia.